Dobrý den, tímto bych vás chtěl přivítat na prosincovém zastupitelstvu roku 2019, je poslední tento rok a nyní musím upozornit všechny zastupitele a občany, že zastupitelstvo je nahráváno na kamerový systém, je nahráván zvuk i obraz. Nyní navrhuji ověřovatele zápisu, to je pan Chýle a pan Špaček. Jestli souhlasíte nebo máte jiný návrh, nemáte jiný návrh, tak poprosím o hlasování. Děkuji, ověřovatelé byli schváleni a nyní program zastupitelstva. První zahájení, za druhý volba ověřovatelů zápisu, za třetí projednání a schválení programu jednání, za čtvrté prodej, pronaj, záměry, zveřejnění pozemku nemovitostí, za a záměr prodej pozemku parcelní číslo 2723/7 Svébořická, za b záměr prodej části pozemku parcelní číslo 1530/1 v lokalitě Letné, za c nabídka odkoupení pozemku Strážný vrch Bertoltice, za páté rozpočtové změny, za A bezbariérové úpravy mě u dokončení, za B dotace a transfery od obcí, za C navýšení kapitálových výdajů humanizace nádražní ulice, za šesté stanovení odměn pro neuvolněné zastupitele od 1.1.2020, za sedmé finanční dar Unie rodičů Gymnázia Mimoň, zvýšení kvality vzdělávání, za osmé schválení rozpočtu na rok 2020, za deváté smlouva o spolupráci při zajištění dopravní obslužnosti LK v závorce 2020 až 2023, za desáté vydání změny parcelní číslo 5 územního plánu Mimoň zastupitelstva města Mimoň, za jedenácté termín jednání zastupitelstva města na první pololetí roku 2020, za dvanácté program rozvoje města, za třinácté zápis jednání kontrolního výboru, za čtrnácté zápis jednání finančního výboru a za patnácté zpráva o kontrole plnění usnesení, za šestnácté diskuze. Já mám dvě věci jenom k tomuto programu, jestli bychom mohli hlasovat o vypuštění záměru prodeje části pozemku parcelní číslo 1530/1 v lokalitě Letné, protože pan Pekař požádal o stažení tohoto bodu, že chce ještě dále jednat s městem a potom přidat jeden bod, ten se týká té smlouvy pro zajištění dopravní obslužnosti, je to přímo ta smlouva vlastně o spolupráci při zajištění dopravní obslužnosti Liberecké na období rok 2020. To je proto, že to poslali před schválením programu, tento bod poslal Liberecký kraj, aby to bylo schváleno co nejdříve ještě letos. Jestli souhlasíte takto, tak poprosím o zařazení těchto dvou, o jednoho, o vyřazení tohoto bodu. Nejdříve o vyřazení bodu teda, o té Letné, poprosím o hlasování. Děkuju, bod byl vyřazen a za další ten bod o zařazení, o té obslužnosti, poprosím o hlasování. Děkuju, usnesení bylo přijato a nyní poprosím o hlasování, nebo pokud mají zastupitelé nějaký bod do jednání, nemají, tak poprosím o hlasování o programu. Děkuju, program byl schválen. Nyní přejdeme teda k bodu 4 a prodej, pronájem, záměry, zveřejnění pozemku nemovitosti. Za A záměr prodeje pozemku parcelní číslo 2723/7 v katastrálním území Mimoň, lokalita Svébořická. Zastupitelstvo města Mimoň neschvaluje dle důvodové zprávy zveřejnění záměru prodat pozemek parcelní číslo 2723/7 v katastrálním území Mimoň o výměře 43 metrů čtverečních za cenu dle zásad prodeje a pronájmu nemovitosti v majetku města Mimoň. Zde se jedná o pozemek před domem v ulici Svébořická, kdy rada se rozhodla nedoporučovat tento prodej a vyzvala majitele, aby si spíše uklidil na tomto pozemku a maximálně si ho pronajmul. To je asi tak, to je všechno, co k tomu můžu říct.
Zastupitelé, jestli k tomu mají nějaký dotaz, nemají občané, nemají, tak poprosím o hlasování. Jo. Tak, von Steinfest. Já jsem se tam teda byl podívat a ten pán tam teda nějaký nepořádek má, ale chybí mi tam chodník tady v té zadní části, jestli by se tam spíše nedodělal, protože tam končí u té staré zástavby a tady u těch nových baráků už není. Takhle, v té části, kde chce ten prodat ten pozemek, to nejde, protože ty zbylé pozemky, co si myslím, jsem se díval na katastr, tak patří těm lidem, mají ho odkoupené, tam stojí. Na druhé straně jsme chtěli pokračovat dál v chodníku směrem tam k těm třem domům dozadu. Z Libereckého kraje přišlo vyjádření, že toto to nedoporučuje kvůli zúžení komunikace, ale myslím si, že tam ještě probíhá další jednání. Pane Filek, jestli ještě víte, jak probíhá další jednání? Neví teďka, ale poslali jsme jim tam, on to dělá pan Soukup a čekáme na vyjádření. To je asi tak všechno k tomu. Další dotaz, ještě zastupitelé si nějaký mají. Nemají občané? Nemají, tak poprosím o hlasování. Děkuji, usnesení bylo schváleno. Bod 4C, nabídka odkoupení pozemku Strážní vrch Pertoltice pod Ralském. Zastupitelstvo města mimo neschvaluje odkoupení pozemku parcelní číslo 984 a 1006/1, 1006/2 a 1006/3 v katastrálním území Pertoltice pod Ralském z důvodu nezajištěného přístupu na pozemky. Zde se jedná, že nás oslovila majitelka pozemku Strážného vrchu, v podstatě to jsou ty radary bývalé, jestli bychom si to neodkoupili od ní za částku asi 4,5 milionu, jestli se nepletu teďka. A rada zhodnotila, že tyto pozemky nepotřebujeme k ničemu v podstatě v této lokalitě. Ptal jsem se i v Pertolticích pod Ralském, jestli to nechtěli koupit oni, protože to je jejich v katastrálním území. Si to prý chtěli koupit, měli jinou nabídku, menší, a den před prodejem byla zvýšena tato nabídka, takže ji také odmítli. Zastupitelé, jestli k tomuto mají nějaký dotaz? Nemají. Občané, jestli k tomuto mají nějaký dotaz? Nemají, tak poprosím o hlasování. Děkuji, usnesení bylo přijato. Bod za páté, rozpočtové změny. 5a, změna rozpočtu bezbranové úpravy MJU dokončení. Zastupitelstvo města Mimoňskohorle změnu rozpočtu číslo 43. Zvýšení běžných výdajů o 200 000 Kč na akci bezbariérové úpravy MJU a snížení kapitálových výdajů na akci schodiště a bezbariérový chodník v ulici Vestrání o 200 000 Kč dle přílohy číslo 1 důvodové zprávy. Zde se jedná, že se dělal ten dům 181 v Malé ulici. Zde se zjistilo při projektování v podstatě, že kabel nízkého napětí, místo toho, aby byl veden v zemi, tak byl veden v domě přímo od ČEZu. A ještě tam byly další kabely, které se nacházely v podstatě v té šachtě toho výtahu, takže to se to muselo předělávat, ale myslím si, že zde budeme žádat ještě o dotaci, o proplacení dotaci v této věci, protože tam můžeme zvednout i více náklady v této věci. To je jediný, co k tomu ještě finanční výbor k této věci. Tak v tom bodě 5 jsou za A až C finanční výbor doporučuje schválit navrhované usnesení, takže dopředu říkám, že všechny tři. Děkuju, zastupitelé, jestli k tomu mají nějaký dotaz. Nemají občané? Nemají, tak poprosím o hlasování. Děkuji, usnesení bylo přijato. Bod za 5b, změny rozpočtu, snížení příjmu a navýšení financování, dotace a transfery od obcí. Zastupitelstvo města Mimoň schvaluje změnu rozpočtu číslo 44, snížení příjmu a navýšení financování o 187 280 Kč, příjem dotace na cyklostezku Ploužnice, dle přílohy číslo 1 důvodové zprávy. Změnu rozpočtu číslo 45, snížení příjmu a navýšení financování o 1 665 000 Kč, dotace bezbranové úpravy MJU dle přílohy číslo 2 důvodové zprávy. Za třetí změnu rozpočtu číslo 46,
snížení příjmu a navýšení financování o 5 040 000 KČ, dotace zámecký rybník dle přílohy číslo 3 důvodové zprávy. Bod 4 jsme zde vypustili, protože tato dotace už přišla předevčírem. Bod 5, změnu rozpočtu číslo 48, snížení příjmu a navýšení financování o 140 000 KČ, dotace od obcí dle přílohy číslo 5 důvodové zprávy. Jedná se tady o to, že část dotací přišla a část dotací ještě nepřišla, protože ještě nebyla profakturována. Některé možná přijdou do konce roku a některé přijdou až v lednu. O nic jiného tam v podstatě nejde. Zastupitelé si k tomu nějaký dotaz nemají. Občané nemají, tak poprosím o hlasování. Děkuji, usnesení bylo přijato. Bod 5c, změna rozpočtu na navýšení kapitálových výdajů na akci humanizace nádražní ulice. Zastupitelstvo města Mimoň schvaluje změnu rozpočtu číslo 50, navýšení kapitálových výdajů na akci humanizace nádražní ulice a navýšení financování o 3 miliony KČ dle přílohy číslo 1 důvodové zprávy. Jak jsem již avizoval asi před 2 měsíci, zde se stal problém s podložím. Na této silnici prostě podloží nemělo tu kvalitu, jakou mělo mít. Otlaky zde nevycházely, všechno je zadokumentováno na městě. Problém byl, že zde nešlo prostě zastavit stavbu a říct, skončíme, vybagurujeme celou část a lidi ať jezdí, kudy chtějí, protože kamionová doprava ze severky by neměla kudy jezdit, takže prostě to jako nešlo zastavit. A je to teda o 3 miliony KČ. Bylo, ty betony jsou v ceně soutěže, kterou si ta firma vysoutěžila, bylo to soutěženo podle zákona, takže jsme tam neporušili zákon žádný o veřejných zakázkách a to je asi tak všechno k této věci. Zastupitelé si mají nějaký dotaz? Nemají. Občané si mají nějaký dotaz? Nemají, tak poprosím o hlasování. Děkuji, usnesení bylo přijato. Bod za šesté, stanovení odměn pro neuvolněné zastupitele od 1.1.2020. Zastupitelstvo města Mimoň schvaluje odměny neuvolněným členům zastupitelstva dle nařízení vlády číslo 318/2017 o výši odměn členů zastupitelstva v územních samosprávných celků ve znění pozdějších předpisů v maximální výši takto. Měsíční odměna od 1.1.2020 za A člena zastupitelstva města ve výši 2171 KČ, za B člena rady města je ve výši 8687 KČ, za C předsedy výboru zastupitelstva nebo komisi rady zřizované dle paragrafu 117 a paragrafu 122 zákona 128/2000 sbírky o obcích ve znění pozdějších předpisů je ve výši 4343 KČ, za D člena výboru zastupitelstva nebo komisi rady zřizované dle paragrafu 117 a paragrafu 122 zákona 128/2000 sbírky o obcích ve znění pozdějších předpisů je ve výši 3619 KČ. Pokud neuvolní člen zastupitelstva vykonává souběžně více funkcí, zastupitelstvo města schvaluje poskytnutí souhrnné odměny, však maximálně jen za 3 souběžně jim vykonávané funkce, a to za člena rady, předsedy výboru, komise nebo zvláštního orgánu, člena výboru, komise nebo zvláštního orgánu. Zde se jedná o, to je nařízení vlády, v podstatě zvednutí financí na odměňování o 10% na zastupitele, rozhodla to vláda asi před 14 dny, jestli se nepletu. Zastupitelé si k tomu mají nějaký dotaz? Nemají. Občané nemají, tak poprosím o hlasování. Děkuji, usnesení bylo přijato. Za sedmé, finanční dar Unie rodičů gymnázia Mimoň. Za prvé, zastupitelstvo města Mimoň schvaluje poskytnutí finančního daru ve výši 150 000 KČ Unii rodičů gymnázia Mimoň Letná 263 471 24 Mimoň IČO 270 214 85 za účelem poskytnování prospěchových a motivačních stipendií a ukládá starostovi podepsat darovací smlouvy, která je přílohou tohoto usnesení. Za druhé, zastupitelstvo města Mimoň schvaluje změnu rozpočtu číslo 49 přesun finančních prostředků ve výši 60 000 KČ dotačním fondu na poskytnutí finančního daru z rozpočtu města Mimoň dle přílohy číslo 1. Finanční výbor, za finanční výbor, jestli doporučuje, nedoporučuje?
No, na finančním výboru se probíralo a nedošlo se k závěru. Dva byli pro, dva se zdrželi. Jestli můžu té příležitosti, tak osobně řeknu svůj názor. V minulosti gymnázium bylo podporováno. Nikdy jsem třeba osobně neměl nic proti tomu, když se tady bojovalo o holé přežití. Před několika lety se z prostředků města třeba dofinancovalo vybavení, nějaké lavice, se nepletu, různé příspěvky. Pak se přistoupilo k tomu, že ty příspěvky finanční budou pokrývat nějaké náklady na dopravu těch dětí, které v současnosti jsou takřka nulové, že jo, víte, že se jezdí skoro zadarmo, nebo studenti jezdí. A teď to teda se znova navrhuje jako na ty stipendia, ještě teda o 50 tisíc vyšší než loni, tak jsem to třeba dal jako příměr, jaká stipendia dostávají jedničkáři na našich základních školách. A žádná. A jaká stipendia dostávají ku příkladu vzorní studenti na celkem prestižním českolipském gymnáziu. Taky žádná, že? Takže asi tak. Další dotaz? Pan Ráček, ne, pan Kajzer byl první. Já k tomu můžu říct taky jenom takovou záležitost, co tady řekl už pan Konopiský. Ta doprava je opravdu zadarmo a když byste se zeptali na kraji, jak si stojí Mimoňské gymnázium ohledně studijních výsledků v globálu zastupit teda v těch gymnázií Libereckého kraje, tak byste možná byli překvapeni, na kterém místě jsou. Myslím, co já vím, jsou na hodně spodním místě. Takže já se připojuju k tomu, že si myslím, zvyšovat ještě ty částky od těch 50 tisíc je dost. To byla v podstatě žádost Unie rodičů. Pan Kráček. Já si myslím, že z toho důvodu, který tady uvedl pan Kajzer, bychom právě naopak ten příspěvek poskytnout měli, aby jsme podpořili žáky k lepším studijním výsledkům. A myslím si, že existence gymnázia tady v Mimoni je stále ohrožená. To není pravda, že by nebyla. A počet studentů na tom gymnáziu není ideální. Na druhé straně existence gymnázia je dost důležitá pro Mimoň a okolní obce z hlediska, řekněme, intelektuálního rozvoje dětí a mládeže z tohoto regionu, tak si myslím, že bychom neustále měli to gymnázium podporovat a být rádi, že je tady máme. Čili já určitě tu částku podpořím. Pan Kajzer to má? Ani já bych proti tomu nic neměl, kdybych věděl nebo viděl, že se vedení gymnázia snaží o to, aby to gymnázium k něčemu bylo. Já vám řeknu jednu věc. Pokud dojde opět k nějaké optimalizaci školství, tak první na řadě bude Mimoňské gymnázium, protože počet žáků stále padá. Protože pokud se tam neudělá nějaký opravdu, tak jak jsme to chtěli my kdysi, že by se tam udělal další obor ještě, tak to gymnázium nemá šanci. Když se zase podíváte do statistiky Libereckého kraje školství, tak dá se říct, že polovina gymnázií, pokud jich tam bylo více v tom regionu nebo v tom okolí, tak si zřídili další obor nějaký, aby se vůbec udrželi. A pokud tohle jste neudělá Mimoňské gymnázium, tak ty peníze mu nepomůžou. Paní Krouzová. Já bych jenom k té částce, kterou jsme tady taky kdysi řešili na zastupitelstvu, bavili jsme se o těch základních školách a pak z toho vlastně vyplynulo to, že studenti gymnázia jsou hodnoceni až od prvního ročníku vyššího gymnázia. Takže ani studenti toho nižšího gymnázia žádné odměny, ani prospěchová stipendia nedostávají, takže tady jsou na tom úplně stejně. Jsem stejně jako pan inženýr Ráček zastáncem toho, že gymnázium v Mimoni by být mělo, mělo by být zachováno, měl bychom ho podpořit a pokud jste se podívali na ty odměny, tak opravdu jsou to odměny za velmi dobré průměry a tady si myslím, že
Je tedy otázkou diskuze, jestli je odměňovat takto finančně, nicméně pokud tato možnost je, tak si myslím, že pro některé studenty to zcela jistě motivační je a nejsou to zase tak vysoké částky pro nás, takže já bych určitě pro ten příspěvek byla. Pan Ráček už nechce? Ještě někdo ze zastupitelů občanů, jestli mají nějaký dotaz na tuto věc? Nemají, tak prosím o hlasování. Děkuji, usnesení bylo přijato. Bod za osmé, schválení rozpočtu na rok 2020. Za prvé, zastupitelstvo města Mimoč schválilo schodkový rozpočet na rok 2020 takto. Celkové příjmy v rozpočtu ve výši 217 486 000 Kč, financování ve výši 11 860 000 Kč, celkové zdroje ve výši 229 346 000 Kč, běžné výdaje ve výši 170 558 000 Kč, kapitálové výdaje ve výši 58 788 000 Kč, celkové výdaje ve výši 229 346 000 Kč. Za druhé, zastupitelstvo města Mimoň schvaluje závazné ukazatele rozpočtu dle přílohy důvodové zprávy. Za třetí, zastupitelstvo města Mimoň svěřuje radě města Mimoň pravomoc ustanovit v rámci schválených závazných ukazatelů rozpočtu jejich účelové použití pro příspěvkové organizace. Za čtvrté, zastupitelstvo města Mimoň stanovuje v souladu s paragrafem 102 odstavce 2 písmena A zákona čísla 128/2000 sbírky o obcích, závorce obecní zřízení ve znění pozdějších předpisů, kompetenci rady města k provádění jednotlivých rozpočtových opatření v následujícím rozsahu. Za rozpočtové zapojení účelově přidělených finančních prostředků z jiných rozpočtů, nebo za B, jsou-li vyvolána organizačními změnami, pokud tyto změny nevyvolávají další nároky na finanční prostředky města, nezvyšuje se celkový rozpočet výdajů města. Nebo za C, kdy zapojení výdaje vyžaduje nutný výdaj na zajištění chodu města v případě havárii nebo stavu nouze, výdaj k odvrácení možných škod, dále když včasné provedení úhrady je vázáno penalizací a dopady penalizací mohou výrazně překročit případná rizika z neoprávněné úhrady, nebo za D, rozpočtového zapojení příjmů s dopadem na snížení financování města, nebo za E, při změně zařazení výdajů dotačního fondu ORG 999 na paragraf, nebo za F provádění rozpočtových opatření do 50 000 Kč včetně. Za páté, zastupitelstvo města Mimoň schvaluje dle svých kompetencí vyhrazených zákonem o obcích poskytnutí příspěvku dle návrhu rozpočtu na rok 2020 v té výši a těm právnickým osobám, jaké jsou uvedené přílozy tohoto materiálu. Za šesté, zastupitelstvo města Mimoň města schvaluje příděl do dotačního fondu ve výši 1,5 milionu Kč, a do sociálního fondu ve výši 922 000 Kč. Rozpočet, finanční výbor, k věci. Finanční výbor doporučuje schválit rozpočet. Děkuju. V podstatě všichni zastupitelé dostali rozpočet, jak jsem říkal, loni jsem jim slíbil, že ho dostanu pomalu před měsíc před schválením rozpočtu. Byla k tomu i schůzka o rozpočtu. Takže jestli k tomu mají nějaký zastupitel, něco, pan Kaiser. Tak já mám k rozpočtu dvě výhrady a ta hlavní je, že v rozpočtu zase není ani koruna na velký obchvat. Já vím, že teď tady koluje zpráva, že Egypťani chtějí 120 milionů za pozemky mezi Dubinkou a Lesy, ale je to pochopitelně obchodník, který vždycky vystřelí tu první nabídku. Je o tom, aby se s ním o tom jednalo dále, to znamená, pokud bude neústupný, nechal bych udělat odhad. Pokud by nepřistoupil ani na to, je možný přijít k vyvlastnění. Já vím, že to trvá strašně dlouho, je to 5 let třeba. Ale pokud nic neuděláte, tak sami moc dobře víte, že Brniště odhlasovalo bohužel souhlas s těžbou na Tlustci. Chystá se tady otevřít štěrkopískovna tady na Pertolticích. Takže můžete počítat do 3 let, že vám přes město budou jezdit desítky, možná stovky kamionů naložení kamením a pískem. A pak si můžete ty svoje značky, které jste se tak radovali, že tady budou, namazat na prsa, protože pak to tady bude opravdu fičák a ty lidi, kteří v tom středu města bydlejí, vám budou strašně vděční.
Jestli můžu, já ještě přejdu hned k té druhé, takový té výhradě, který mám, je to oprava komunikací a věcí na spodním sídlišti. Sice pan starosta mi to vysvětloval na finančním výboru, ale já to tady přesto zmíním. Nelíbí se mi, že město nezačalo připravovat dotaci na regeneraci toho spodního sídliště, protože ministerstvo zvedlo příspěvek ze 4 milionů na 6 milionů. Takže my jsme mohli mít 6 milionů od státu, 6 milionů by dalo město a mohli jste si tam vymýšlet konský vejce. Takhle město, podle informace pane starosti, vydá ze svého 9 milionů. Já si myslím, že tohle je opravdu docela hazardování s penězma, že by se mělo o tu dotaci ještě nějakým způsobem pokusit. Já vím, že pan starosta říká, že ty dotace už nemusí být. To není pravda. Ty dotace budou, protože takových sídlích pro republice jsou mraky. A to je i ta zmínka, že prostě v podstatě ministerstvo zvýšilo tu dotaci ze 4 milionů na 6 milionů. Takže to jsou takové dvě výhrady, takže já se zdržím hlasování. Tak pane Kajzenřík, první výhradě. Jo, není to 120 milionů, Arabové chtějí 48 milionů. Chtějí 48 milionů, chtějí v podstatě prodat všechny pozemky. 120 milionů je odhad podle mě za ty zbylý pozemky dohromady celkově. Ale tam nejde ani o tu částku, řekněme, i kdybychom to koupili za 50, za 60 milionů. Já měl jednání na kraji, poněvadž vy si myslíte, že nejednám, tak jsem měl jednání na kraji asi před 3 týdny, 4 týdny, já teďka nevím, kdy to bylo přesně. Měl jsem jednání s panem Svitákem, s panem Čápem, s panem Růžičkou a s panem Tůmou ohledně této věci. Zde bylo řečeno, že i když to vykoupíme, tyto pozemky, tak Liberecký kraj se nikdy nezaváže, že to postaví. A proto tady bude příští měsíc, tady bude usnesení do zastupitelstva, budou tady dva návrhy, jestli to teda město chce koupit, jsou tam dva návrhy od Arabu, já jsem s nima jednal, takže jeden je tam za 48 milionů, v podstatě všechno, to je těch 40 hektarů, nikdy to nevyvlastníte, protože to vychází asi 150 korun za metr nebo kolik, takže to nevyvlastníte a nevyvlastnil byste ani, kdy vám dali 1000 korun, protože to je normální cena. Nemůžete vyvlastňovat pozemky někomu, kdo vám dává normální cenu. To nelze prostě. Takže to je jedna věc. Pak tam mají samozřejmě ještě připomínku, mají druhý návrh, že když posuneme silnici dolů v tom územním plánování někam na krajích pozemků, tak za to chtějí, ale to, že nám to prodají, v tu chvíli, řekněme, to vyjde na 12 milionů, já nevím kolik, bajboko. S tím ale, že my musíme podpořit to, že oni tady udělají rekreační středisko pro Afriku. No tak já nevím, co tam bude, teda v tom rekreačním středisku přesně. To je jejich druhá podmínka. Takže v podstatě mají dvě podmínky. Já jsem jim navrhoval ještě něco, nehodlají smlouvat o dalších věcech. Liberecký kraj, bude tady samozřejmě třetí věc ještě, že zastupitelstvo města žádá Liberecký kraj, to bude v lednu všechno, že se zaváže, že pokud vykoupíme pozemky, tak oni třeba do 15 let to prostě postaví. Jako když utratíme desítky milionů za něco, co vede jenom zbohatit na silnici, v podstatě na doxy, takže chci, aby se zavázali, ale bude se muset zavázat i Ralsko, že to podpoří, protože jako bez Ralska ten obchvat nemá význam. Bude to tady schvalovat zastupitelstvo příští měsíc, asi možná příští měsíc nebo v únoru, já teďka nevím, ale budeme chtít prostě závazné stanovisko od kraje, že s tím to souhlasí a že prostě nás podpoří, zároveň budu chtít i stejné stanovisko od Ralska, protože to, že si tady koupíme pozemky od z jedné silnice na druhou, tak je v podstatě zbytečný, když nebude mít závazné stanovisko, že to za nás někdo postaví. Měl jsem to jednání, bylo mi to takhle řečeno, a je to tam požádáme, ale asi, že Liberecký kraj se nezaváže. On totiž Liberecký kraj nemá ani 500 milionů na tuhletu stavbu, i když je tam rozpočet 375 milionů nebo 325, já přesně nevím, kolik tam je, ale co jsem se dozvěděl, tak je to lehce podhodnocené podle těch odborníků, si myslím, že to bude kolem 500 milionů, tak to nemá Liberecký kraj, on nemá ani 300 milionů na tu opravu. On nemá ani 70 milionů, to jste tady zapomněl říct, protože jste v té dopravní komisi a dobře víte, že Liberecký kraj chce dělat z nějaký průmyslový zóny, kde je Denso v Liberci, nějaký obchvat, to jste asi museli schvalovat tam, a nemá ani 70 milionů na to. Takže já si nedokážu představit, že to někdo za nás postaví, ale to je jiná věc. Budeme o tom jednat, budete to tady mít daný a můžete se rozhodnout jako zastupitele. Další věc k tomu dolnímu sídlišti. To dolní sídliště. Oprava horního sídliště trvala 8 let, nebo 9 let se projektovala. 8-9 let, by oko, já teďka přesně nevím, možná o rok míň, stála 24 milionů.
Je to tak, nebo to tak není? Není ani hotová. Část dotace šla, vyhodili se tam pro mě peníze, pro mě to bylo předražené, ale to je jiná věc. Ale prostě 8 let. Teď si vemte, že to dolní sídliště, v podstatě ty asfalty, obrubníky, chodníky tam byly dožitý, nebudem si nalhávat, že to je nějaká krása. Každý, kdo tam bydlí, tak vám řekne, že to byla jedna velká díra. Každý, kdo chodil po okolí. A já si nedokážu představit, že by tam dalších 8 let se čekalo, i kdyby byla dotace, 8 let čekalo na to, že se tam ty chodníky opraví a silnice. Samozřejmě, že si myslíte, že to jsou vyhozené peníze. Já si myslím, že vyhozené peníze to nejsou, protože se to opravilo. Už tam je v podstatě ta komunikace ze 2/3 hotová a nyní se tam mají dělat ty parkoviště a jiné věci. A samozřejmě, že na Letné se tam projektuje, bude se žádat o dotaci, ale my bychom nedostali nikdy 2 dotace z jednoho titulu, to dobře víte, taky. Prostě bychom ji nedostali. I kdybychom to stihli do 3 let třeba, tak bychom požádali na Letný, tam je otázka, jestli bychom tu dotaci vůbec na Letný dostaneme, to nikdo neví. A možná bychom čekali i 10 let, než by někdo přišel. Víte, co to je jedna velká neznámá? A v podstatě buďme rádi, že to je opravený a lidi podle mě na Dolním sídlišti budou rádi, že to je opravený. Pan Kajzer. Já se vrátím k té dotaci. Pane starosto, vy tady sčítáte jabka s hruškama. To vrchní sídliště, to byly dvě akce v podstatě, protože jinak bychom nedostali po těch 4 milionech. Tak jsme museli horní sídliště rozdělit na 2 části, to znamená, byla první etapa 4 roky, druhá etapa 4 roky, dohromady 8 let, to máte pravdu. Ale nemůžete to sečíst dohromady, že to trvalo že to byla jedna akce. Byly to 2 akce a dostali jsme na to 8 milionů korun. Co se týče toho spodku, já si myslím stejně, že byste to ještě měli zkusit. Teď se vrátím ještě, jestli dovolíte, i k tomu obchvatu. Pochopitelně, že jsme se o tom bavili na dopravním výboru, že v podstatě Liberecký kraj zatím nemá zájem stavět žádné nové silnice, protože má stovky kilometrů silnic v dezolátním stavu. A pouze 2 lidem se povedlo v tomto regionu postavit silnice za své peníze. To je Radek Lípů ze Zákup, který to teď chystá a bude to připravovat. A pak to byl Michal Canov v Chrastavě. Připravili tyhle věci k územnímu řízení a pak se jedná o dotaci. Nikde není napsaný, že to bude platit Liberecký kraj. Pochopitelně, že se budou snažit získat na tohle dotaci. Ale musí to být nějakým způsobem v běhu, protože pokud se to nebude nějakým způsobem připravovat, tak je to opravdu běh na 15 let. Tak ještě jednou, nebylo to rozdělené na 4 roky a 4 roky, jak povídáte, horní sídliště. Já tam pro boha bydlím. Stavilo se to během jednoho roku. Jako, co tady povídáte, že to bylo to rozdělené na 2 akce, ale akce probíhaly během roku a půl, trvalo to 8 let, pro boha. 3x se ten projekt předělával. To jako nemůžete říct, že se to stavilo, že po 4 letech se postavila část a po 4 letech další, když to je lež, jste veřejně tady lhal teďka, jako opravdu, ale protože já tam bydlím, tamhle Mára Štenfest tam bydlí, Vence Kuropisky chodí okolo a vážně pochybuju, že mi řeknou, že se postavilo 4 roky a potom 4 roky. Byla to jedna akce, akorát, že to byly 2 akce sloučené do jedné. A bylo to, trvalo to asi roka půl ta stavba tam. A za druhé, v podstatě k tomu Canovu třeba, ten tam vykupoval domy, jeho to stálo 80 milionů, nedostal ani korunu, to jste tady zapomněl taky říct, jakoby. Já jsem si to zjišťoval všechno a je to 900 kilometrů silnic, přesně co musí kraj opravit asi. Já jsem řekl, že to bylo, že to udělali za svý peníze, já jsem neřekl, že na to dostali od kraje. A oni měli tu komunikaci, tak si představte, že my budeme budovat komunikaci za 300 milionů, jako... Opravdu, jako tak, oni to vybudovali, oni vykoupili domy, vyhodili to, nevím, kde na to pan Schrastový vzal 80 milionů, jakoby na tohleto, asi je senátor, tak si to sehnal někde tam, ale jinak si dokážu představit, jako, že město vydá 80 nebo 100 milionů na tak tyhle ty věci, jakoby. Město, myslím, jim má teďka docela přednostnější věci a ještě k tomu Tlustci, jak jste tady strašil, že projedou stovky kamionů denně. Hledajte se, Liberecký kraj, kde sedíte, si snad zpracoval projektu, nebo jakoby to území nějaký celkový těchto surovinové politiky. A je tam jasně dáno, že 90% této dopravy má jet po kolejích. Jestli jste si to četl teda, to, co tam předložili, tak byste měl vědět, že 90% jde po kolejích, jestli nelžou teda v této studii. A zbytek má jet po silnici a ještě část má jet na Jablonné v Podještědí a má se tam vytěžit 750 tisíc kubíků ročně a většina má jít teda po kolejích, protože většina této tohoto štěrku má jít do rychlotratě Drážďany Praha. To byste měl taky vidět, já nevím, že se o to nezajímáte vůbec o tyto věci.
Už jenom pár takových to. Sice máte pravdu, že by to mělo jít po kolejích, ale samozřejmě dobře víte, že je spousta jiných odběratelů, který potřebují ty materiály rychle a po kolejích to nejde rychle, takže to budou stejně vozit kamionama. Víte, to jsou takový báchorky, co tady vypovídáte. Vy mě tady normálně nařknete ze lži, tak já jsem asi byl blbej, vím, co jsem podepisoval, ale to jsou věci nepodstatné. Podstatné je to, že si myslím, že se mohla získat dotace na to dolní sídliště a nemělo by se zahodit ta šance s velkým obchvatem. To je všechno, víc tomu už nebudu nic říkat. No, tak celý sídliště Horní se zeptejte, jestli mám pravdu já nebo vy. Pan Ráček. Tak, co se týče pozemků pro obchvat, tak s panem Kajzerem souhlasím. Myslím si, že skutečně ty pozemky koupit je potřeba. A pan Kajzer dobře řekl, že obchvat je záležitost podobná běhu na dlouhou trať, čili já už dneska ani nevěřím tomu, že já se někdy toho obchvatu dožiju, ale pro budoucnost mimo ně je to velice důležitý. A až se ten obchvat bude jednou stavět, tak tady budou jiní zastupitelé, v Ralsku budou jiní zastupitelé, v kraji Libereckém budou jiní zastupitelé, jiná vláda bude určitě v Praze, takže ta situace může být naprosto jiná a jak říká přísloví, štěstí přeje připraveným. Takže myslím si, že ty pozemky bychom neměli zahodit, když by je bylo možné rozumným způsobem koupit. Ano, to tady bude prostě v lednovém funorovém zastupitelstvu. Jednání o koupi pozemků a zaručení se kraje, že nám postaví teda ten obchvat. Pan Konopiský. Já jenom poznámky k těm dvou věcem, které tady byly diskutovány, sídliště. Byl jsem celkem pro ten přístup u toho dolního sídliště, které zvolilo teda vedení města. Samozřejmě univerzálně by asi nebylo dobrý takhle postupovat vždycky. U horního sídliště, byť to trvalo teda dlouho, bylo to protože ne z různých důvodů, tak si myslím, že bylo velmi přínosné, že se tam ta dotace sehnala, byť to teda skutečně bylo natažené časově. U toho dolního sídliště prostě jste přistoupili k tomu takhle a myslím, že to nebyl špatný krok. Určitě máte ale před sebou nějaké dotační zásadní možnosti u sídliště Letná. Že jo? Tam asi ze zdrojů města by to bylo velmi, velmi nákladný, respektive neúnosný. No a co se týče třeba té dopravní situace, zásadní věc mimo ně, jo, která tady hýbe zastupitelstvem roky a ještě dlouho bude. Tam určitě by se neměla ta varianta velkého obchvatu zavrhovat, ale všichni soudně smýšlející víme, že v případě Mimoně to je skoro až sci-fi, že se to zrealizuje. Ale přesto bychom to neměli zhazovat. Já jsem několikrát říkal, že nějaká reálná záležitost, která pomůže té dopravní vnitřní situaci ve městě, je propojka mezi dolním sídlištěm a křižovatkou u Jelena. To osobně bych byl rád, aby se jako nějaké kroky k tomu jako dělali, kde ta reálnost realizace prostě je mnohem vyšší. Dobře. Zastupitel, ještě nějaký dotaz k rozpočtu? Nemají občané? Paní tamhle. Dobrý podvečer, já se jmenuji Kozáková, abyste mě mohl někdy oslovit, protože jsme spolu třeba mluvili a nevíte to. Mě jenom jako mám takovej ten příspěvek. Tady se hází milionama. Koupit něco, čeho se taky teda nedožiju určitě. A k nám nemůže přijet sanita, když tam bude stát nějaký auto, jak máme úzký cesty. U nemocnice je to už nevyhovující všechno. A já už jsem to jednou říkala, my jsme jako vyloučená lokalita. Divím se, že se pan Kajzer za nás nikdy nebral, on tam s námi bydlel, vy jste tam taky bydlel. Ale tam je to už prostě hrozný. Tahají lidi až k popelnici, když přijede v noci. Nejsme označený, nemáme označený domy, jako domy, jo, ale příjezdový, to tam kdysi taky bylo, a tady furt miliony na nějaký pozemky, miliony tamhle, no mě to úplně udivuje.
To je všechno. Děkuji. Jestli jenom paní Kozáková v tomhle rozpočtu je dána studie na to, nebo možná i projektová dokumentace přímo na u nemocnice, na to sídliště. U vás to bude jednodušší a asi se tam bude pak i bez dotace. Opravdu tam bydlím 47 let a vždycky se tam dá možná, když takhle vyříznou nějakou díru, že už bychom si tam urazili hlavu, to je tak všechno. Ano, vím to. To tam teče z vrchu na ten chodník hezký, který se tam postavil. Tam nemůžete ani projít. Když prší, tak je tam takhle vody a bahna, tak je to tam k ničemu. Takhle, bude se to tam opravovat ta komunikace, já jsem vám to říkal, tam podle těch garáží vašich, jak je ta špatná, bude to jakoby nespevněná plocha. Je to v plánu všechno a je to plánu na příští rok. Ta studie teda je v plánu, nebo studie možná projekt přímo na příští rok je taky v projektu a uvidí se, kolik tam bude odhadovaný náklady na to. Jo, děkuju. Není za co. Naschanou. Občané ještě nějaký dotaz nemají, tak poprosím o hlasování. Děkuji, usnesení bylo přijato. Bod za deváté, smlouva o spolupráci při zajištění dopravní obslužnosti Libereckého kraje na období od roku 2020 do roku 2023. Zastupitelstvo města Mimoň schvaluje uzavření smlouvy o spolupráci při zajištění dopravní obslužnosti Libereckého kraje číslo smlouvy OLP 3412/2019 na období od roku do roku 2023 s Libereckým krajem IČO 708-915-08 se sídlem u jezu 642-2A 461-80 Liberec 2 a pověřuje starostu města tuto smlouvu podepsat příslušné finanční prostředky ve výši 579 060 Kč za kalendářní rok jsou zahrnuty do návrhu rozpočtu města na rok 2020. Za desáté vydání změny číslo 5 územního plánu Mimoň zastupitelstvo města Mimoň. Jo, bod za deváté. Zde se jedná o smlouvu, která se v podstatě uzavírá na tyto období a jedná se o tu místní dopravu celkově, co jezdí po městě i až do Ralska a do Vranova pod Ralskem. Zastupitelé, jestli tu má nějaký bod. Finanční výbor ještě, jestli tohle to doporučil. Občané k tomu, to, jestli mají nějaký bod, nějaký připomínky. Pan Tadlík. Dobrý den, já bych to chtěl upřesnit. To je jedna ze dvou smluv, který s Libereckým krajem o dopravní obslužnosti, která je dneska k vám předkládána ke schválení. Konkrétně tato smlouva, je to smlouva o tzv. Základní dopravní obslužnosti, která se počítá podle počtu obyvatel každé obce, přičemž vychází to 90 korun na každého občana. Z toho je vypočtena i teda ta částka těch 579 060, jak tady říkal pan starosta. Druhá smlouva, která vám ještě dneska bude předložena, je smlouva o spolupráci s Libereckým takzvanou nadstandardní dopravní obslušnost a to je právě, že jedna linka, která jezdí tady do Ralska, nám tady trošku plní takzvaně úlohu městské dopravy, která zajíždí na sídliště pod Ralskem do Vranova a ta vlastně byla tato smlouva zařazena dodatečně jako bod programu, protože já jsem tu smlouvu s Libereckým krajem dostal poté, co to bylo zveřejněno, program jednání na úřední desce. Děkujeme, pane Tadlík. Občané k tomuto neměli nic, jestli si vzpomínám, tak poprosím o hlasování. Děkuji, usnesení bylo přijato. Bod za desáté, vydání změny číslo 5 územního plánu Mimoň zastupitelstvem města Mimoň. Zastupitelstvo města Mimoň uvěřilo ve smyslu ustanovení paragrafu 54 odstavce 2 zákona číslo 183/2006 sbírky o územním plánování a stavebním řádu, stavební zákon. Ve znění pozdějších předpisů, že návrh změny číslo 5 územního plánu Mimoň není v rozporu s politikou územního rozvoje, s územně plánovací dokumentací vydanou krajem a se stanovisky dotčených orgánů nebo stanoviskem krajského úřadu. Zastupitelstvo města vydává ve smyslu ustanovení paragrafu 6 odstavce 5 písmena C stavebního zákona za použití ustanovení paragrafu 43 odstavce 4 stavebního zákona v souladu s ustanovením paragrafu 171 až 174 zákona číslo 500/2004 sbírky. Správní řád ve znění pozdějších předpisů ustanovení paragrafu 13 a přílohy číslo 7 vyhlášky číslo 500/2006 sbírky o územně analytických podkladech
územně plánovací dokumentace a způsobu evidence plánovací činnosti ve znění pozdějších předpisů formou opatření obecné povahy změnu číslo 5 územního plánu Mimoň. Zde se jedná o územní změnu číslo 5, to je v podstatě komunikace, která má být vytvořena od Prasečáků na silnici na Doxy. Je to taková propojka přes to pole tam, kdy máme požádáno o udělení souhlasu s pozemkovým fondem, že na nás tuto část převede. To je to, ta změna se týká jenom toho, jestli se nepletu. Zastupitelé, jestli k tomu mají nějaký dotaz? Nemají občané? Jo, pan Dráček. A že by nebylo špatný, kdyby pan Tadlík trošičku nám přiblížil tady tuto změnu. Já se omlouvám, tentokrát jsem neměl čas tady ty rozsáhlé materiály studovat. Jestli je to skutečně jenom ta komunikace, tak není třeba. Tak tomu bych chtěl říct, že my jsme vlastně na konci teďka úplného procesu celého toho pořizování změny číslo 5 územního plánu, který byl vlastně ještě schválil to pořízení minulý zastupitelstvo. Postupně zastupitelstvo schválilo zadání, bylo projednání s dotčenými orgány, v září teďka letošního roku bylo veřejné projednání. Hlavním nosným bodem ty změny je vlastně napojení toho stávajícího areálu bývalého vlastně velkovýkromny vepřů na komunikaci druhé třídy přes to pole, který je ve vlastnictví úřadu zastupitelstva věcí majetkových v momentě, kdy tato komunikace nebo ten návrh ty komunikace se dostane do územního plánu, může se jednat o veřejně prospěšnou stavbu, takže ten úřad pro zastupitelstvo státu věcí majetkových převede bezúplatně na město ten pozemek pod tou komunikací. V současné době k tomu areálu se jezdí po veřejně přístupné účelové komunikaci, která je ve vlastnictví soukromé osoby, respektive firmy a i ve špatném stavu, takže to byl hlavní nosním bodem to je ty změny územního plánu. Jsou tam ještě nějaké drobné změny a to, že se ještě vypouští z územního plánu pořízení územních studií pro některé lokality, vesměs to jsou lokality, kde už buď to v době, kdy ten územní plán byl pořizován v roce 2011, už bylo vydáno pro to územní rozhodnutí, nebo v průběhu doby stavba se tam postavila a na základě z toho, že dřív bylo ještě při vydání územního plánu, bylo už vydáno územní rozhodnutí, tudíž nemá cenu dál regulovat tyhle ty plochy, pořízení nějaké územní studie, protože už je to bezpředmětný. Jedná se, já mám příklad, o plochy cyklostezky podél Ploušnice, tam, kde stavební úřad už před rokem 2011 vydal územní rozhodnutí na stavby třeba rodinných domů a tam ty plochy byly zařazeny do územní studie, zase je to bezpředmětný, protože nemá, říkám, cenu stanovovat územní studii podmínky pro nějaký zástavbu, když už to územní rozhodnutí bylo vydáno, často i stavební povolení, nebo tam je rozestavená stavba. To jsou všechny ty plochy, které tady jsou vymenované, které jsou označené P2, P3, Z4, Z5, Z10, jo, takže tam nemá, takže to jsou další drobné změny, které se víceméně projevují ty textové části a potom i v ty grafické, že tam jsou proto vypuštěný, jako jo, ale je to jako doplňkově. Hlavní změnou je napojení vlastně toho areálu, ty bývalý velkovýkromy vepřů na tu silnici druhé třídy. Děkuju, pane Tadlík, to asi všechno. Zastupitelé si mají ještě nějaký dotaz k tomuto? Nemají občané, jestli mají k tomu nějaký dotaz? Nemají, tak poprosím hlasování. Děkuju, usnesení bylo přijato. Bod za 11. Termíny jednání zastupitelstva města Mimoň na první pololetí roku 2020. Zastupitelstvo města Mimoň schvaluje termín jednání zastupitelstva města Mimoň na první pololetí roku 2020. Je to 23.1.2020, 22.2020, 19.3.2020, 23.4.2020, 21.5.2020, 18.6.2020. Jednání budou probíhat ve čtvrtek o 16.30 hodin v Domě kultury Ralskov v Mimoni. Zastupitelé, jestli k tomu mají nějaký dotaz?
nemají občané, jestli k tomu mají nějaký dotaz. Nemají, tak poprosím o hlasování. Děkuji, usnesení bylo přijato. Bod za 12. Program rozvoje města na období 2019 až 2029. Zastupitelstvo města Mimoň za A schvaluje předložený program rozvoje města Mimoň na rok 2019 až 2029. Za B ukládá doplnit program rozvoje města Mimoň na roky 2019 až 2029 o, pokud budeme nějaké připomínky z zastupitelé. Jinak byly dvě schůzky kvůli tomuto bodu. Zastupitelé řekl nějaké připomínky, ty tam myslím byly zapracovány všechny. A nyní, jestli mají zastupitel ještě nějaké připomínky k tomuto, pan Ráček. Na straně 128 programu rozvoje města je uvedeno, že velký obchvat bude pořízen z vlastních zdrojů města. To asi nebude dobře. Ano, tak tuto připomínku tam ještě zaevidujeme, napíšeme, že spoluúčast asi na výkup pozemku. Tato věc, teda to tam připomínku si tam zadáme teda. Další připomínky ještě k tomu, jestli máte nějaké? Nemáte. Takže s tou připomínkou pana Ráčka, s tou opravou tuto, občani si mají něco k tomuto, k této věci? Nemají. Tak poprosím o hlasování s připomínkou pana Ráčka, aby to tam bylo zapracováno, opraveno toto. Děkuji, usnesení bylo přijato. Bod 13. Zápis jednání kontrolního výboru. Zastupitelstvo města Mimoň bere na vědomí zápis jednání kontrolního výboru ze dne 11.12.2019, který je přílohou důvodové zprávy. Jestli mají zastupitelé k tomuto nějaký dotaz? Nemají, občané, jestli k tomu nějaký dotaz nemají, tak poprosím o hlasování. Děkuji, usnesení bylo přijato. Bod za 14. Zápis jednání finančního výboru. Zastupitelstvo města Mimoň bere na vědomí zápis finančního výboru ze dne 16.12.2019, který je přílohou důvodové zprávy. Zastupitelé, jestli k tomu mají nějaký dotaz, nemají, občané, jestli mají nějaký dotaz, nemají, tak poprosím o hlasování. Usnesení bylo přijato. Bod za 16. Smlouva o spolupráci při zajištění dopravní obslužnosti Liberec kraje na období roku 2020. Zastupitelstvo města Mimoň schválilo uzavření smlouvy o spolupráci při zajištění dopravní obslužnosti Libereckého kraje na období roku 2020 číslo smlouvy OLP/5644/2019 s Libereckým krajem IČO 70-89-15-08 se sídlem u jezu 642-2A 461-80 Liberec 2 a pověřuje starostu města tuto smlouvu podepsat. Příslušné finanční prostředky ve výši 103 000 Kč jsou zahrnuty do návrhu rozpočtu města na rok 2020. V podstatě jsme to už řekli při bodu ohledně předešlé smlouvy. Zastupitelé si mají k tomu nějaký dotaz? Nemají, občané? Nemají, tak poprosím o hlasování. Děkuji, usnesení bylo přijato. A teď interpelace. Pan Ráček. Faktickou poznámku, že jsme přeskočili, jak i tady paní Krouzová mi napovídá, kontrolu plnění usnesení. Omlouvám se, ještě bod za 15. Zpráva o kontrole plnění usnesení. Zastupitelstvo města Mimoň schvaluje zprávu o kontrole plnění usnesení, která je opředou tohoto usnesení. Jestli máte nějaký dotaz k tabulce? Nemáte, tak poprosím o hlasování. Děkuji, usnesení bylo přijato a teď teda interpelace. Si zastupitelé má nějaké interpelace? Nemají, občané? Pan Majliš. Dobrý večer. Pardon.
Já budu pro tentokrát stručnější, přibliží se Vánoce, takže nebudu vás tady zdržovat dlouho. Mám jenom dvě věci. Jednu poznámku, informaci pro vás. Podal jsem na krajský úřad stížnost na pana starostu o porušení zákona. Pan starosta vás posléze bude určitě informovat o tom, o co se jednalo, takže jenom abyste věděli, že stížnost byla, aby se nestalo něco, že by se to utajilo. A kamže jste jenom podal, abych to věděl? Na krajský úřad Libereckého kraje. Jo, na krajský úřad Libereckého kraje. Ano, takže to určitě přijde někdo. No, tak to můžete, no. Děkuju. Já můžu třeba i prezidentu. No právě, já taky. Prosím vás, pane starosto, já vás chci poprosit, nezlehčujte to, nedělejte trapný scény tady. Já už se skutečně chci oprostit od toho, co jste dělal minule, předminule, trapné vystoupení, takže já jenom budu skutečně stručný. Dále jenom vás chci informovat o tom, že připravuju taky další napadení, usnesení vašeho, to je usnesení 219-88 a jednalo se o rozpočtovou změnu, co se týče vestibulu, jak jste to tady projednávali, těch 350 tisíc a podobně, až si zjistím podklady podle zákona 109, který mi město, 106. Pardon, 106, který mi určitě město poskytne, tak pak budu postupovat. A teď ten dotaz, stručný a jasný. Projednávání, teďka jste projednávali bod ohledně ty humanizace nádražní ulice. Tady mimo jiné zmiňujete, že firma zakázku nedokončila v tomto termínu. Ptám dotazní, bylo uplatňováno penále vůči této firmě a ptám se, pokud ano, jaký je to v stádiu, pokud ne, proč? Nebylo, protože, jestli k tomu můžu, nebylo, protože v podstatě to spozdila firma, co dělala kanalizace a přípojky. Takže tato firma měla ještě, myslím, měsíc a půl, možná dva měsíce k dobru, tato firma, co má, díky tomuto. A přípojky severočeské kanalizace a ty přípojky vůbec nebyla smlouva s městem, takže my nemůžeme uplatňovat penále na ně nebo jim něco říkat, že to měli udělat rychleji nebo včas. V podstatě ta firma nastoupila o dva měsíce později nebo o měsíc a půl později, než měla. Kvůli tomuhle tomu. Ale a v tu chvíli je ta chyba v podstatě na naší straně nebo na severočeský, ale v podstatě to tak je. No. Vy máte smlouvu, který jsou nepochybně penále. Pokud máte tuto smlouvu, ano, ale pokud jsou tam zdržení na straně zadavatele, což jsme byli my teoreticky v této věci, tak nemůžete dávat penále této firmě, protože ta chyba je v podstatě na naší straně, když je na straně teda severočeské SVSky. Prostě slíbili, že to bude v červnu, červenci a v tu chvíli, já nevím, jaký tam měla přesný termín, ale pan Filek asi řekne, jaký byl přesný termín, tak od toho termínu, co oni to měli předat, tak si musíte odečíst potom ten termín, co to prodloužila ta severočeská vodárenská, to já teďka nevím přesně, kolik to je, a potom si musíte ještě k tomu připočíst, třeba když se to posunulo do mrazu, takže v tu chvíli, řekněme, že budou mrazy, leden, únor, a v tu chvíli nemůžete po té firmě vymáhat penále, protože to nelze, protože to pochybení nebo ta chyba byla vlastně na naší straně zadavatele. No samozřejmě, chyba je pořád u vás, tím, protože... Ne, zadavatele a to je severočeská vodárenská. Vy si pletete, to není naše akce severočeská vodárenská. Zkuste mě nechat domluvit. No povídejte. Děkuji za vaši blahosklonost. Ale teďka pan Filek ještě to vysvětlí, ještě... než budeme mluvit, tak pan já Filek ještě... Já jen dokončím tuto myšlenku. Ještě něco máte, tak povídejte. Ne, to je v této myšlence. V tom případě, když byly nějaké dohody, to byly s tou ve Severočeskou vodárenskou, to byly jenom nějaké dohody, takový per ústa, nebo jak se tomu říká. My s tím žádný dohody nemáme. Takže máte, podle mého názoru, byste měli smlouvu s firmou Brzák. Brzák. Pardon. Dobře, to není důležitý. Vy jste měli směru, kde byly určitě nějaké penále a vy jste o ně nepožádali. Vy jste se nám snažil tady vysvětlit tohleto. To je prostě vaše vysvětlení, protože tady může... Pane Majlejš, teď než začnete povídat, takže já vás musím ukončit, než začnete povídat. Já jsem teďka zjistil, jak to je. Ta smlouva tady se Severočeskou je. Byla uzavřená před 4 lety. Je o, asi před 4 lety, možná 5, už já nevím, je o spolupráci a vy tady povídáte něco, co není vůbec pravda. Vy povídáte něco, že firma Barzák něco udělala, můžeme si povídat, jestli pracovala rychle, pomalu, proti té firmě, kterou jsme vyhodili, tak si myslím, že pracovali dobře, ale jestli tam byly více náklady, pak tam máte více náklady třeba, o kterých ta firma ani nevěděla, že vzniknou a to budou třeba ty zálivy, protože aby lidi měli kde stát,
tak se v podstatě za chodu změnil projekt. Potom následně tam byly ty více náklady, třeba to betonování, ty armatury, takže to je další časové zdržení, o kterém to firma nemohla vědět, to je taky na naší straně, jakoby, no na naší straně, my jsme to ani nesoutěžili, že jo, v podstatě se soutěžilo před 2 roky tento projekt už, my jsme jenom opravovali kvůli firmě něco tam. Takže v podstatě, pane Majliš, já nevím, dobře to víte, poněvadž třeba vy nám teďka reklamujete 5000 tamhle mianě, že nechcete zaplatit za to, že vám posekali trávu, říkáte, že to je chyba na straně tý Miany, ne vaše, nebo zahradnictví Mimoň, takže jako dobře víte, že to je o jednání. A tahle to jednání zrovna je na chybě v podstatě o spolupráci, ta není závazná. SVSK ví, že pokud my budeme dělat nějaký komunikace, kanalizace, tak oni připravují projekt, následně tam jdou. Firma měla zpoždění SVSK o 1,5 měsíce kvůli těm betonům, co tam byly, ty silné, a potom kvůli tomu, že ty jak se to jmenuje, ty přípojky byly hloubš, než měly být, myslím, že tam koupali snad 2 až 3 metry hluboko do země, takže tam byly vyšší náklady pro ně, hejte se tady, neuplatníte na, to se byste se musel s nima soudit, protože firma vám řekne, že ne, protože to byla vaše chyba, nebo vaše chyba, ona to nebyla ničí chyba, ale byla to chyba na straně zadavatele a v tu chvíli nemůžete soudit penále. A to, že to povídáte, že jsme něco nesoudili po panu Barzákovi, to se jako pletete tady, to, co tady povídáte, je zavádějící od vás. Tak já se jenom divím, co se všechno tady řek. Tak zaprvé, já jsem to, nevím, že jsem řečil, říkal, že se nesoudíte, to asi slovo. Ne, soudíte, že chceme penále, že ho nechceme vymlát, že to je chyba naše. Povídejte. Já vám jenom říkám, že jsem se ptal jsem se, proč neuplatníte penále. Vy jste se mi to snažil vysvětlit. Samozřejmě je to váš názor. Skutečně souhlasím s tím, co říkáte, že byste se měli soudit, protože a co rozhodne, jestli na ten nárok je, protože vy připravujete v případě tohodle možná o město o nějaký peníze. Takže doporučoval bych, abyste se soudili. Druhou věc je, pane starosto, vy jste opravdu takový, máte samou podpásovku. Já, vy jste zase vytáhl cosi, co sem nepatřilo, ale přesto, že jste to vytáhl, tak já to se do toho zmíním. Já jsem nezaplatil páni zastupitele 4 500 Kč mianě, odmítnul jsem fakturu za postřik na neškodnění rostlin. Protože podle propočtu odborníků jsem zjistil, že mně bylo vyfakturováno 20násobné množství toho prostředku víc, než je v podstatě na to. Jinými slovy, na 2000 metrů, abych to zjednodušil, na 2000 metrů, ono to nebylo ani 2000 metrů, bylo použito celkem 10 litrů postřiku, přitom na hektar postřiku se používá kolem litru až 2. Takže proto jsem se ozval, zeptal jsem se paní Konopisky, jak mi to vysvětlí, pak jsem čekal, poptal jsem se znova paní Konopisky mailem, jak to vypadá asi po 2 měsících, jak to vypadá s fakturou, protože já jsem ochoten samozřejmě zaplatit, ale nebudu platit něco, co bych platit neměl. A posléze mi paní Konopiska odpověděla, že to v jednání, že se zadala dotaz o odborníku. Znovu jsem mi poslal ještě jednoho maila, kde teda jsem se ptal, je konec roku, jak to vypadá, že jsem připraven zaplatit. Ale nebudu, pane starosto, platit to. A mimochodem, když už jste to zmínil, možná, že by to měl být možná i podnět pro kontrolní výbor, aby se podíval, jakým způsobem se vlastně tato faktura vystavovala a jak tomu vlastně došlo. Takže prosím vás, příště trošku. Pane Majliš, jenom musíte říct ještě za B. Vy jste si to bral z toho, pokud je to na hektaru, kde je plevel vysoký asi centimetr, tam se dá pak dává jiný složení toho herbicidu. Já vás beru jako odborníka skutečně. No, berte, no, v této věci. A pokud budeme se překřikovat, jo? Jo, teď mluvím já, jsem vás taky no, Michal mluvit, pane Majliš. Nechal. A teď máte ten rostlina je vysoká třeba 1,5 metru, v tu chvíli se dává úplně jiná koncentrace toho herbicidu. Ale to byste měl vědět. A pokud to nezaplatíte, tak musí jednat potom taky. Pane starosto, nevyhrožujte. Já vám nevyhrožuju, vám to říkám. Neskákejte do řeči. Já vám říkám, nevyhrožujte. Já jsem připraven, dvakrát jsem paní Konopiskou vyzval zaplacení a myslím, že to pochopí každý průměrný člověk, že 20násobek postřiku, i kdyby to bylo, já nevím, 10metrový porost, jo? Mimochodem jednalo se o 50 až 80 centimetrový,
Jo? Takže 20násobek totiž hodně. A do dneského paní Konopiská mi nedala nějaké stanovisko, takže prosím vás, udělejte si pořádek vy u vaší příspěvkové organizace a pak se můžeme o tom bavit. A prosím vás, nenapadejte mě. Skutečně já nejsem nějaký takový, že bych nechtěl platit. Naopak, já paní Konopisko vyzývám. Po každé už i po třetí jsem vyzval, aby mi předložila fakturu. Nepředložila, tak čekám. Udělejte ona, si pořádek. Ona vám ji předložila a vy odmítáte zaplatit. No samozřejmě tu, kterou bylo 20násobně postříknout. Ale to se 4,5 tisíce odmítáte zaplatit, za to nemůžu. Samozřejmě, protože tam je přehodnoceno na 20 násobně. Ale to se už to ukončíme tohleto. To jste v pořádku. Ale prosím vás, příště, když budete něco podobného, tak. Ale to se vy taky furt něco máte. Děkuji. Děkuji, já jsem chtěl jenom jednu věc. Nechci se s vámi hádat, vy mě za to nestojíte. No právě. Ale skutečně chtěl jsem jenom to, že vás žádám tímto před zastupiteli, abyste ty penále řešil, protože skutečně se jedná o prostředky města, který může podle na základě rozhodnutí soudu město dostat. A jestli si myslíte, že tím, že to jen tak smáznete, tak připravujete možná město o nějaké finanční prostředky. Děkuji. A pan Filek to ještě vysvětlí tady, protože pan Majliš povídá úplně něco jiného, než má. Večer. Já jenom krátce, všechny věci, které tady byly řečeny ohledně penále, tak samozřejmě pan starosta v tomto případě má pravdu, akce není ještě dokončená, veškeré více práce, které tam proběhly, jsou zapsány řádně ve stavebním deníku. V lednu na radu města přijde dodatek s úpravou termínu smlouvy v souvislosti s vícepracema i v souvislosti s posunutím termínu zahájení prací. Děkuju a ještě k tomu souzení. Nyní jsme se soudili teda, nebo Mimoňská komunální se soudila s panem bývalým ředitelem. V podstatě ten soud prohrála, protože panu řediteli teda bývalému bylo vyplaceno 380 tisíc odměna. A ještě dostal penále, jsme dostali a ještě jsme museli zaplatit soudní poplatky. Takže je otázka, jestli se nám vyplatí se soudit s každým, jak pan Majliš nám doporučuje. Ač už nikdo nic nemá, tak ukončuju dnešní zastupitelstvo. A hezké Vánoce občanům i zastupitelům, i panu Majlišovi.